Návštěvníci Krkonoš mohou opět klidněji spát. Trutovským policistům se totiž ve spolupráci se zásahovou jednotkou podařilo zadržet dva zloději, kteří tam kradli auta na zakázku. Muži se specializovali na dodávky. Jejich zadržení předcházela divoká policijní honička v Peci pod Sněžkou. Náročný zásah mají za sebou hasiči a záchranáři ve Frýdku Místku. Dopoledne vytahovali ženu z 10 metrů hluboké studny. Více už velmi nebezpečnou zábavou ohrožoval lidi jeden muž v Brně. Do baru přišel s pistolí v ruce a návštěvníkům ji přikládal přímo k hlavě. Opilého muže se nakonec podařilo odzbrojit. Teď mu hrozí vězení. Tři revizory napadli 21-letý mladík v pražském metru. Incident se stal ve stanici Jiřího z Poděbrad. Všechny tři revizory odvezla záchranná služba. Neobvyklá podívaná se naskytla lidem z Dobroměřic u Loun. Na jeden strom tam vylezly asi 20 potkanů. Překvapení lidé jen nevěřícně koukali a čekali, co bude následovat. Televizi Nova se přihlásila další matka, jejíž 13-letý syn měl být zneužit dvěma vedoucími skautského oddílu v Ústí nad Labem. Tvrdí, že syn musel nechutné sexuální vydírání a zneužívání snášet více než rok. Oba pachatele policie obvinila, stíhá je ale na svobodě. Rodiče obětí přitom tvrdí, že se snaží chlapce kontaktovat a ovlivňovat jejich výpovědi. Policie úzkostlivě tají, kdy přiveze podnikatele Tomáše Pitra zpět do České republiky. Jisté však je, že přípravy na policejním prezidiu běží naplno. Dnes odpoledne tam podle našich informací proběhlo tajné jednání, na kterém se řešily detaily. Do Česka by Pitra mělo přivézt hned několik policejních útvarů najednou. V Havířově teď probíhá jedno z nejpodivnějších pátrání poslední doby. Policie se tam snaží najít muže, který se městem projížděl na motorce úplně nahý. Pravdou je, že poctivě dodržoval dopravní předpisy. Svou nahotou však budil veřejné pohoršení a tím se dopustil výtržnosti.